Zdar, přátelé, pozdě, ale přece. A já vás zdravím u dalšího nedělního vysílání posezení s přáteli moduláři opět z Kavčích hor a můžete si všimnout jedné zásadní věci. A to sice, že nejsem modrej, nejsem ani bílej a jsem hezky barevnej. A co to znamená? Přišla nová kamera. Doufám, že se na to dá dívat, že to je v pohodě. A ještě by mě zajímalo teda, jestli se zvuk nespožďuje, protože to mám píchlý přes USBčko a tak trochu se obávám, aby to náhodou nedělalo zase nějakou neplechu, abych neměl spožděný zvuk, nebo naopak zrychlený. Tak vás poprosím již tak o rychlou zpětnou vazbu, vše jde OK, kde dneska to vázne, no jej, dneska byl zase den, ty vole, dneska. A je to tady, jsou tady první přáníčka, o, děkuji, úctivě. Já jsem se ještě rozhodl, že si trošku zesílím mikrofon. Pardon, jo, já to musím ještě trošku poladit, protože já jsem dojel před 20 minutama. Takhle to ještě poladím. Doufám, že tam nebude slyšet moc, jak hučí počítač. Možná takhle to poladím, tak. A, co jsem chtěl. Jo, takže, obraz je doufám dobrý. Myslím si, že se vidím úplně ve skvělých barvách, tak jak vypadám normálně. A můžeme pro porovnání, já zkusím ještě pustit tu normální webku, ať se můžeme porovnat, jak to vypadalo. Zkusím, jestli to... Wow, sakra, jo, ne. Schválně, jo, hoši, jo. Tenhle, jo, bacha, jo. Nefunguje to. Tak je to vyřešený. Počkej, co tohle? Jo, tak, hele, takhle to vypadalo, jo. Bum, a takhle to vypadá teď. Před, po. Před, po. Asi lepší, ne? Doufám, že to je dobrý. A světlo tomu nevadí, je to všechno v pořádku. Akorát jediný co, čeho jsem si trošku všiml, je, že to tak jako nějak ostří, jo, a klepe se ten obraz, což mě trošku sere, ale doufám. Obraz OK, zvuk OK, ale trochu tlumený. Tlumený zvuk. To nevím, co to znamená, ale možná jako, že je zeslabený, že by to chtělo víc nahlas. Můžu to tady ještě ohulit, ale trošku si říkám, aby tam nebylo slyšet, jak šumí ten komp, jo, ale ještě tomu trošku dám napít, jo, tady, jo. Tak, teď by to mělo být zase slyšet víc. Je to lepší? Sakra? Jo? Jo? La. Je to ostřejší? Nebo ostřejší? Hlasitější? Stabilizátor. Fůj to takhle to, no. Ale když jsem jako od toho dál, ne, fůj to dělá, ty vole. Tak já nevím, jako stabilizátor čeho, vole. Dá se to nějaký prout? Lepší, je to lepší. Jaký prout stabilizátor, tečka, CZ, nevím. Nevím, hoši, vole. Jsem amatér, vole. Dneska jsem to zkusil, dneska jsem to rozbalil, mám to samozřejmě, já jsem si nevzal žvýkačky. Přátelé, dáme si ještě takovou, co tam cvaká. To bude asi ten stabilizátor. Jinak, to bude ten stabilizátor určitě. No. Já se zkusím nehybat, jo? Nebo to furt dělám, ale. Ostří to automaticky klepe do zvuku, no jasně, no. Kladivem to je pro ženě. Kladivo! Skoučím si pro ně, já jsem tam nechal nikotinový žvýkačky, já bych to bez nich nevydržel, jo? Pití jsem si vzal, ale žvýkačky ne. Takže si dáme menší reklamní přestávku, jo? Jsem zpět za 3 sekundy. Dříve švec bys řekl než. Jsem zpět. Někde nastavení kamery, stabilizace obrazu. Vůbec nevím. Tak, hoši. Budeme to dneska muset vydržet s tím klepáním, protože mi se to fakt jako aktuálně nechce řešit. Možná bych si to trošku naklepil. Já se bojím, že to spadne. Ale. Tak. Lepší? Ne. Tak. Se omlouvám, samozřejmě to mělo být už přichystaný. Ha, to je skvělý, akorát tam nejsem vidět. Ale nestíhal jsem, bude. Asi dobrý, takhle to necháme, jo? Tak, přátelé, ne. Já to vezmu pěkně od začátku, jo. Nějaký zdar z Hadice, zdar, zdravím opět všechny, je nás tu 27 hnedka ze startu, a Viktor jeden, jo, zvuk OK, bude. La, dva, aha, tak ne,
2, 3. Zdenda, Honza, teda Zdenda, Filip a Viktor. Mě popřeli k svátku, já vám, pánové, moc strašně děkuju. Moc si toho vážím, opravdu. Tak jo. No, doufám, že už to neklape, že to je všechno v pohodě. Jo, dneska, tyjo, dneska mám jmeniny. Co to znamená? Vůbec nic. Dnešní den jsem totiž strávil všechno v práci, konkrétně ve skladu, a dělal jsem resty, co se mi tam nahrnuli za poslední 14 dní. Takže jsem tam byl od 1 hodiny do 7:30. V 7:30 jsem sedl do káry a jel jsem dom. Takže je to právě proto, to je tak narychlo. Webku jsem tady rychle vytáhl, strčil jsem to na to, na noťas, no, zapojil, boom, bylo to, jo. Akorát jsem si všiml právě toho mírného klepání, ale nevadí, hlavně, že je to nějak pořešený, nebo teďka jsem zdá, že to nedělá, jo, tak já se asi nechci moc hejbat, nebo já nevím. Tak, díky moc samozřejmě, že jste tu, díky moc za gratulace a zhrneme si uplynulý týden, teď by to chtěl nějakou znělku, tam musím něco připravit, vole, něco ostrýho. Tak, přátelé, co se stalo za minulý týden, v podstatě zase jako vždycky nic, a, ale vlastně jo, a ne a jo, teďka nevím, kdy přišlo. Ve středu přišlo mnoho zboží od AK, takže už jsou opět sýpky plné, načež, dneska jsem se vlastně neflákal, nic jsem nedělal, jako takhle, nedělal jsem nic zbytečného a třískal jsem tam nový produkty. Takže pokud vás zajímá hlavně stavba diorámy, tak tam je miliarda věcí, konkrétně asi 50, co se ovšem může hodit, a to jsou sice trsy trávy, lupení, laserově vyřezávaný, jo, aby se s tím člověk nemusel párat, tak si tam koupí takový set všeho možného lupení v různých barvičkách. Pokud nemáte takový ty Green Stuff World, takový ty razítka, tak se vám tady to může hodit. A víte co? Myslím si, že bychom se to mohli podívat společně. Já to zkusím nějak otevřít. Mám to tady připravený, nicméně nejsem si jistý, zdali to půjde. Takže já teďka zkusím, budu se tvářit trošku divně, protože já na sebe nevidím a hlavně to tady budu ladit, jestli to půjde. Když zmáčknu toto. Jsem tam. Ale já bych to musel tím pádem tady povypídat. No. OK, takže teďka vypnu kameru, jo, hoši. Pak mi to hlavně připomeňte zapnout zase, já to tady povypínám. Na desktop, blá, teďka možná vidíte strašný tunel, ale už je to fuč. A mrkneme se, co tam je novýho, jo. Vláďo, ty už to možná vidíš, pokud ne, tak ti to ukážu. Tady je knižka pro Vláďu, jo, tak tomu neberte. To je pro Vláďu a potom tady jsou právě takový ty keříky, jo. Ukážu nějaké detaily, jich tady fakt hodně. Ukážu jeden, dokonce tam jsou i popisky, ty, jo. Můžete se mrknout, jo, prostě takový prostě lupení, jo, taková folie, nebo já nevím, jak tomu říct přesně, já jsem to dokonce přišel. Travnatá folie do diorama, jo. Tak tady je to třeba nějaký platan. Dokonce si myslím, že platan je strom, jo. Jsem myslel, co to je, jo, ale prej to je strom. A potom samozřejmě to jsem trošku opem, jo. Tady, co mi ještě třeba, co je zajímavý, tak třeba tady je ten mech. Jo, to normálně takový kusy mechu do diorámy. Zvláštní. Nikdy jsem to neviděl. No a tady toho je prostě kýble, jo. Jsou tady nějaký trsy trávy v různých odstínech. A potom jsou tady i laserově vyřezávaný, jak se to jmenuje, lupení, jo, nebo nějaký takový, tady to je třeba nějaká džungle, jestli to můžete, je to na papíru, jo, myslím, na nějakému kartonu, když si to vystříhnete, švihnete to tam, dá se to samozřejmě obarvit. A to jsou takový ty lupinky, jsou tady pak i kapradí, jo, což je hodně hezký. Tady jsou potom ty klasické lupení, to klasické lupení, kde tam je červený javor, topol, jo, nějaký dub. Je tady toho kýbl. Tady potom, přátelé, jak víte, že Gunze přestalo do Česka dovážet kovové mističky, tak tady AKčko je začalo vyrábět, jo, zvláštní. Je tam 12, jo, moc pěkný, už mám jedny doma, pak vám za chvilku vám to ukážu. Pak je tady dvousložkový modelářský tmel, super, jo, když potřebujete něco opravit, nějakou douru nebo něco, tak si uděláte kus té hmoty, švihne to tam, vymodelujete, on to vytvrdne. Maskovací pásky v 5 provedeních, a to sice 2 mm, 3 mm, 5, 12, 18, zajímavý čísla, že? Říkáte si. Co je dobrý, tak je to maskovací arch, že máte vlastně A4 maskovacího papíru, takže se tam nakreslíte nějakou kamufláž, vystřihnete, případně vy laserujete nebo něco s tím uděláte, třeba na plotru, až vyhnete to na model, jo. Tady jsou potom gravírovací, řezbářský, no a ne, takový divně přeložený, takový ty dlátka a nevím přesně, jak se to jmenuje, jo, protože nejsem sochař, nicméně to vypadá nějak takto. Je to v takový hezký plechový krabičce, už ji mám jednu doma. A hlavně na co to je, ptáte se?
na ty pěny, jo, konstrukční, a tak jmenuje se to extrudovaná polystyren nebo extrudovaná pěna, jak chcete, a z toho se dělají obrovský pekla, jo. To jsou prostě takový ty základy, sakra, základy na dioramu, ten se v velikosti A4 rozdělená na 4 díly, to znamená, že to je co? Že to je A5, na to výšku 33 centáky nebo 30 mm, jak chcete. A je tady samozřejmě víc. Tady ty fungují jako základny, tady ty fungují jako konstrukční ve smyslu, že třeba nějaký zdi obvodový a tak, nebo i chodníky. Týpek tady, nebo na fotce je nakresleno, nebo uvedeno, vyfoceno, to bude to správné slovo, že tady s tím dělá takový ty kočičí hlavy, jo, nebo jak to mám říct. A sakra, mám vládě, jo, dobrý. A takže to je na to, to je konstrukční pěna. A následně tady ještě je řezací pěna, což je něco podobného jak ta konstrukční, akorát, že má větší, jemnější zrno a je tvrdší, to znamená, že se na to v tom líp, jako z toho se líp modeluje, jo. Viděl jsem, že třeba, nevím, takový převisy nad barákem, já nevím přesně, jak se to jmenuje, takový ty oblouky a tak, tak to z toho řezají. No, a tak to jsou novinky od AKčka, mám takový dojem, že už tady to víc není, a potom samozřejmě Airfix, jo, už to přišlo, asi po 3 měsících, takže už je žádná velká novinka, je to celkem drahý, ale to týká hit Hellcat 1.24, což je parádní. Pak jsou tady nějaké dragonové modely, tady to se je strašně hezký, to bych si dokonce i postavil, strašně se mi to líbí. Dragon, který má novou techniku, nějaký, že jo, Stuga, Pantera, a tady nějakou torpédovou loď, nějaká zvězda tady je, to už je vyprodaný dokonce, tady taky vyprodaný, no to letělo, tyjo, jako blázen. Terence je takový to fix UV lepidlo, je to fajn na čirý dílky, nanesete lepidlko, posvítíte na to a je to tvrdý, nějaký ty, a pak tady jsou markery od Molotova. Kdo neví, co to je, tak si to určitě brzo ukážeme. A plus ještě nějaký Revel. To je vše z novinek. Teďka pozor, připravte se, bude opět tunel. Na chvilku. Tak, a už je fuč. Teďka, sakra. To špatný režisér. Tak, teďka to vrátím zpátky a už bychom se měli vidět zase zpátky ve studiu. Já si tady pustím vaše dotazy. Boom, tak. A jsem tu. Takže už se asi vidíme. Platan je pivo, aha. jo, takže Vláďa byl rychlejší než smrt, doufám, že to nebylo vidět. Nějaký citlivý údaj, já jsem tam měl puštěný ten desktop. Dobrý, snad to bude dobrý, že to odmáznu nějak potom. A já jsem řekl teda nějaký dotazy, ať žije Michal, šatku nejlepší, děkujem. A to bylo... tady ještě jeden dobrý dotaz, co ten Tripic, Zendo, hele, prosím tě, já jsem to zapomněl, ale nejsi sám, ty vole, já jsem měl strašně hektický týden, ale mrknu na to, já se totiž musím psát, už musím koupit takový dísek, kam si budu všechno psát, takže já se tě moc omlouvám a fakt zítra to hnedka pořeším. Molotovky, koktejl a... Aký by měl mít první model, kecom začátečník, Samuel se píše, teda se píše, se ptá, píše možná taky. Hele, je to, Samuel, je to úplně jednoduchý, když si teďka rozklikneš můj tady ten kanál, tak tam je dokonce video, jak si brát svůj první model, jo, pro začátečníky. Tak se na to podívej a dojde ti to. Ve zkratce si rozhodně, jako až chceš letadlo, auto nebo techniku a potom kupuj kde nejmín dílku. A nějaký menší měřítka, protože to je jednodušší. Ve zkratce, jo, jinak se mrkne na to video, tam ti potom všechno jde. Je to někde na tom kanále, jo, někde typy triky v kategorii a tam to najdeš určitě. A to je zatím vše. Tak a tak kdo byl na ideji, tak se poptám se, jaký byl idej, protože já jsem včera jsem, to je něco, co jsem dělal, tyjo. Včera jsem byl venku. Jo, hej, Zdendo, to možná bude nejlepší, když mi potom napíše na Facebook, protože tady to potom, já to, jakmile skončí vysílání, tak já to zavřu, odhodím a už to nejako, jako skončil jsem, jo, a se to prostě strašně málo zapomotá. Málo si toho zapamatuju. To půjď zapamětám. Tak, klidně napište, jak bylo na ideji, já jsem tam samozřejmě nebyl, byl jsem, celý týden jsem byl pryč, jsem se vracel domů 7 v 8, tak jsem se věnoval klukovi a byli jsme na výletě, krybili jsme rybky na přehradě brněnský, bylo to žůžo. Dokonce jezdil i na takovýmto autičku, jak se hejbe, jo, dáš na 5 korunů, takhle, jo, já jsem tam posadil,
a on tam seděl v tom autičku, ne? A prostě prdel, já jsem si dal pivo, popíjel jsem, jo, pohodička. A on si pak všiml, že tam je ta dobrá na peníze, ne? Tak jsem mu to dal 5 korunů, autičku se začalo hejbat a přestalo to bavit, vole. A už to je pryč. Takže nic, ne? Co jsem dneska pil, dneska vůbec, protože jsem byl celý den, jsem byl ve skladu a právě jsem naskladňoval a tak, a jo, a abych nezapomněl, jo, takže abych se vrátil k těm novinkám, protože já si vždycky startím niť, já začnu A a skončím u Z přes B, C, D, E, M, N, Q. Vláďa, že tam nebyl, ale že viděl nějaký fotky, já si myslím, že si někdo najde, určitě kdo tam byl. Když tak napište, nebo to bude plný Facebook zaplavený těma letadlama, který jsme viděli už na dalších, na předchozích 9 nebo 10 soutěžích, což mi trošku vadí upřímně, že je možný vzít jeden model, třeba nevím, postavit ho na jaře a chodit s ním celý rok na soutěže, jo? To mi přijde úplně... Oh. Jaroušek, ahoj Jaro. Tak, teďka jsem zase ztratil úplně. A co jsem chtěl ještě říct? To bylo to AKčko. S tím přišlo samozřejmě Uptailing, jsou tam doplněny ty, jak se to jmenuje, olejové barvy. A ne všechny, ale to doplním to později. Přátelé, co se stalo? Každou objednávku tam dávám takový ty, to brousící pero, jo? Já ho zkusím najít, nevím, kde ho mám. Tady, jo? Rok to tam dávám. Rok mi to neposílili, protože není skladem. A hle, nebo ve středu to přišlo, hoši, tak si to můžete objednat. Má to jeden malý háček, je jich jen 5, protože já jsem to prostě tam dávám vždycky tak jako na zkoušku, jo, jestli to pošlo nebo ne, a teďka konečně to poslali, jo, takže 5 těch per tam je. Tak pokud někdo chce, je to fakt boží, na přesný šmerglování, tak si to můžete objednat, jo, ty vole, po roce, vole. A jinak, co jsem chtěl říct, to je toto, pak tam jsou určitě ještě nějaké další věci, ale už si nespomínám, co. A samozřejmě akrylová pryskyřice a takové ty věcičky, to tam je zase to tam je a některé věci nebyly, ale že budou tento týden, myslím, tak mi psali, že už to přijde jako třeba takový ty sety na ty pastelky, jo, tak už to zase jsou, tak jsem to objednal, respektive takhle, bude další objednávka, nebo je udělána další objednávka na takové ty drobnosti, takže to dojde. Tak, potom, to překvapení, které vám slibuju už 3 týdny, tak dorazilo, ale dorazil jen jeden balík, druhý balík je stále na cestě, jo? Takže, abych to zhrnul, aby si z toho udělal trošku srandu, respektive Česká pošta je v tom nevině, jo? Ale Polská pošta 9. září poslala zásilku a byla mi doručena, myslím si, že v úterý, ale jen část, vole, jen jeden balík, jo? Ještě jeden chybí. Takže na ten čekám. Ale má to dobrou stránku, protože v pátek se pohnul, že už dorazil do Česka, jo? Takže parádička, je v Praze. Nicméně má poškozený štítek, takže tam musím ještě volat, Kriste Ježíši, no hele, strašný. Další věc, ty elastické nitě jsou na celnici, takže už prochází celním řízením, jo? Což je taky paráda. Takže snad příštím týdnu mi to pošlou a to je asi, myslím si, že vše, pokud ještě něco je, tak jsem to zapomněl, mám takový dojem, nebo nevím. Tak a to bylo z naší republiky a nyní ze světa, ale Slovensko je oslabeno, myslím si, že kdo teďka chce vyhlásit slovenskou válku, má jedinečnou příležitost, protože včera přišli v nočních hodinách o jednoho miga a co na tom je zajímavý, tak že si zapomněl naplnit palivo, jo, nebo doplnit, nebo nevím, jak to tam bylo, každopádně aktuální příčina, nebo respektive jedna z teorií je, že bylo málo paliva. Když jsem si díval tu mapu, kudy letěl, tak to muselo křáchnout, nevím, po 2 minutách letu, takže ho moc tam asi fakt neměl. Takže Slovensko je oslabený, ale co je dobrý, tak do roku 2023, jo, zdroj televize Nova, chce Slovensko nakoupit, nebo mu mají přijít, už je mají nakoupený, 14 F-16 těch posledních verzí za 40 miliard korun. Českých, což je skvělý, tak jen popřejeme Slovákům, ať hlavně natankujou, než s tím vyletějí. Tak, a to jsem si musel trošku rypnout, doufám, že mi prominete. Nicméně Češi mají taky svý specifika, jako třeba jen pandury z překlišky a tak, že jo. Takže každý má něco, ale. Přišlo mi to strašně vtipný, nedokázal jsem se ubránit.
Tak, to bylo teda ze světa a i z domácí scény. A dneska co budeme dělat? Přátelé, já to mám tady rozestavený, respektive budeme dělat zase, pokročíme v tom, jak se to jmenuje, v tom Hornetovi. A musím vás samozřejmě nejdřív trošku pokárat, protože v minulém díle jsme viděli, jak jsem se to dal do toho trupu. No, třeba do toho trupu, to je jedno. A připravoval jsem se ten interiér, jo. Ale bylo nás tady zhruba tak 40, jako vždycky, jako v přímém přenosu. A nikdo, opakuju, nikdo mě neupozornil, že jsem se tam dělal ty pedály, kterých jsem se bál tady jako celou dobu jako čert křiže. Já jsem je tam do toho zapomněl dát, vzpomněl jsem se na to hnedka, když jsem tady ukončil vysílání, uklízel jsem stůl, tak jsem zjistil, že tady mi to chybí, jo. Takže tam nejsou. A srandovní na tom je, že vůbec nevím, kde jsou. Jo, počkej, možná budou tady. Jo, tady jsou, no. A obávám se, tady mám v té krabičce, ale obávám se, že už je tam ani nedám, jo. Takže... takže nevím, no. Takže to máme bez pedálu. Možná to tam zkusím prorvat, ale jako myslím si, že to fakt nedám, protože... Já to tam prostě nedám, jo. Možná jo, když se budu snažit, zkusím to. Nevím, ale každopádně jako pokárat jsem vás musel, protože když na to nemyslím já, tak to je jako pochopitelné, ale když na to nemyslí ani bývajících 50 lidí, tak je to smutné, je to politování hodné. Leoš, pedály stejně nebudou vidět přesně, jako hlavu si z toho nedělám. Tak jo, a co jsem chtěl říct, myslím si, že jsem všechno řekl, pokud jsem nic neřekl. Jinak jako z toho překlápka, jo, už tady mám ty věci tady na tom, tady na police, tak jako v rychlosti, abyste to nedokázali vidět. Doufám, že jste to neviděli, chci to mít fakt jako překlápku. Ale už tady nějaké věci mám, no, z toho prvního balíku. Ale další mi ještě chybí, no, takže to mi trošku mrzí a doufám, že se to rychle, doufám, že se to rychle vyřeší a bude to tady co nejdříve, tak. Tak jo, jinak na provodera jsem nechmát, jo, tam nic novýho. Trošku si musím ještě postěžovat, musím vám říct, co jsem, jako jak fungoval celý můj týden, když jsem se vracel z práce. Otevřu dveře a první co, tak kluk přiběhne a tatí, koupil z tanka, koupit z tanka, jdem modelovat tanka, krát, nevím, 1000, jo, prostě modelovat tanka, furt 1000. Takže myslím, jsem za víkend, nebo za týden jsem musím udělat 4 tanky, takový malý, jo, prostě nějaký jedné kus 44 od Dragona a pak ještě nějaký 72, ale každý den. A včera jsem dělal dokonce s ním toho Bandai, toho Star Wars, jak jsem dělal jednou v tom vysílání, jo, takový ten X-Wing, tak jsem to s ním musel stavit, protože on furt, že chce stavět, jo, to je prostě fakt jako šílený. A... Oh, sakra. Musím teda přerušit moje povídání. A Peťa Hlaváček, že prý nějaká speciální zdravice pro více mistra nebude. Peťa vyhrál na idei. Peťo, ty jsi vyhrál něco? Více mistr, to je druhej. To by mě zajímalo, s čím jsi tam šel. A hlavně bych se na to rád podíval. Pokud to teda chápu správně, jo, ten tvůj ten příspěvek. Vláďa, a jak to vidíš s těma pistolema? Pistole, ty jsou už úplně schopný. Můžu to objednávat. Stačí říct, co chceš, a můžu to objednávat, akorát jsem tak... Druhý vícemistr. Aha, sakra, tak jsem buď špatně psal, nebo... Aha, takže třetí. Peťo, Masters. Ty vole. Jsem z toho zmatený úplně, ještě možná ještě víc. Ale... Masters, jo, to je nějaká kategorie. A s čím tam... Můžeš to nějak poslat? Můžeš mi to poslat třeba na Facebook, že bych se rychle podíval? A teďka... Jo, pistole jsou... Nemusím to tam dát, viď? Já teďka prostě, jak jsou... Ale posnažím se a doufám, že to bude tento týden, protože jsem se hecel a Mercedes. Hej, tak mi to pošli prosím tě do soukromé zprávy na Facebooku, já se na to podívám. Ač to můžu aspoň takhle jako okomentovat přímý přenosu, což je strašně cool. A teoreticky bych to možná mohl pustit i do éteru, pokud by si s tím souhlasil. Když tak napiš ano, nebo napiš ne. A já se tady teda pustím s dovolením, podíváme se, s čím tam Péťa zabojoval, tyjo, protože to by mě fakt zajímalo. Péťa umí jako pěkný káry, ale o tom žádná. Tak, s dovolením se teda podívám, jestli mi to přijde, pokud mi to teda pošle, Péťa, doufám, mrknu. Ano, takže sdílet můžem. Vláďo, hle, jakoukoliv chceš objednat, tak tě objednám, respektive Harder and Stemberg, ty vole, HNS, jo, a tam Gorky.
Takže Tagore a plus ten HNS o Infinity, Evolution, tyjo, a bla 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 bla. Lubo, včera se na Slovensku zhrutil, už jsme to probírali. Zapomněl tankovat, prej. Ne, jako zlehčuju, jo, ale prej, jedna možná příčin je, sakra, už to se bulzuje celá ta kamera, ty vole. Nebo ne? Jedna z možných příčin je nedostatek paliva. Chci tu dva v jednom. Jasně, Vláďo, pohřeším. Tak já se teďka s dovolením podívám, jestli už mi to poslal Peťa. A to nějak otevřu, aby nebyly vidět jeho informace. A zkusím to potom pustit do éteru, už bychom se to mrkli. Přímo v... Neposlal. Přímo v přímém přenosu. Tak Peťa to ještě možná ladí, pak mi dej prosím vědět, až to pošleš. Až pošleš tu nejlepší fotku samozřejmě. A Amik, zdar, a posuneme se dál. Takže, jak jsem říkal, buď můžeme stavit, nebo můžeme kecat. Máme ještě před sebou hodinu a půl, což je krásný čas, konkrétně hodinu a 29 minut. A ještě se ptal, myslím si, že zde na toho Mesíka. Zdendo. Mesík. Jo, přesně. Zdendo, Mesík, já jsem se teďka bavil s nějakým modelářem, člověče, a už nevím s kým, kterým už jsem to vysvětloval, jaký tam je problém. Zapomněl jsem na to. A každopádně problém je takový, ono se podstatě nezměnilo moc od minula, jo. Nechmál jsem na to, nicméně mám tam ten problém s tím, že jsem to chtěl přerýt. A nemám, nebo takhle, ta stavebnice má to rytí úplně jinak než podle toho blueprintu, jo? Podle toho návodu, nebo návodu, podle toho výkresu. A u mě teda je problém aktuálně s tím, že bych to musel jak nýty přerejt, což je jako je v pohodě, tak i tu paneláž, jo, přerejt. A to mi přijde jako úplně extra velký zlo a strašně se mi do toho nechce. Peťa už to poslal, tak já se mrknu. Tak, něco tady je, ale blabla. Jo. Zkusím napsat rychle, jestli to... A sakra. Jo, už to mám. Ty vole, to vypadá dobře. To vypadá sakra dobře. Tak přátelé, já to zkusím teďka zase nějak ukázat, jo. Tady to roztáhnu. Pustím nějaká fotky, teda doufám. Tak, Petr, jméno asi sdílet můžeme, ne? To asi. Jo, a teďka to tady zase povypínám, to s dovolením. O, strpení, desktop pustím. Možná bude tunel. Tunel, je tam tunel, tak. A můžeme se podívat. Tady diplom, jo, druhý vícemistr, takže třetí místo, což je paráda. Pozemní civilní technika, 1:20 a menší. Mrknem, ty krávo. Takže se to můžeme mrknout. Vypadá to dost dobře, hlavně ten polep, to se mi jako líbí, teda ta ženská. Pěkný. A všimněte si detail na těch gumách, to vypadá fakt gumový. Možná jsou asi gumový, nevím. Vypadá to dost dobře, tyhle. Jo, to jsou nějaký obtisky, jasně, stavka. Takže ještě jednou to tam dám. Dobrý. Tak já teďka zase pustím tunel, nebo vypustím tunel, opustím tunel. Hop, tak, boom, vypnu desktop. Tak. A přehodím se to zpátky, takže ještě malý moment. Šup, sem. Roztáhnu okno. Tak. A jsme zpátky. Vypadá to dost dobře teda. Peťo, je fakt dost dobrý, ve. Tyjo, Peťa, přátelé, vůbec, ale vůbec jsem to nečekal. Letos jsem to fakt nečekal. Peťa si hraje na goťáka, vole. Moc pěkný, ty vole. Fakt jako všechny klobouky dolů, tyjo. Už jen to, že jsi tam šel, ty vole, já bych se furt styděl, nebo jako furt bych si neodvážil, tam nic zničím, tyjo. Ale jako, to je mám takový osobní blok, já jsem nikdy nebyl nějaký stras soutěživý, vole. Fakt pěkný. Drsný. Pokud tam ještě někdo byl, máte nějaké fotky, tak to k něm posílejte a můžeme se to k něm i podívat.
Tak, to bychom teda nějak sjeli. Idej teda byl prý dobrý, moc letadel, říkal někdo, myslím si, že vládě, že viděl na fotkách samý letadla. A jo, já ještě bych dokončil tu myšlenku, jak jsem si lehce postěžoval, mi upřímně hodně vidí, teda vidí, vadí, ale to je můj osobní pohled na to, že, jak jsem říkal, jo, že člověk udělá jeden model a pak s tím objíždí všechny soutěže, jo, což mi přijde takový trošku fakt divný, jo. Proto na každých soutěžích, takových těch větších, vidíš furt to samý, jo, což mě strašně mrzí. A jo, proto se mi nechce už tam ani jezdit, jo. Protože třeba loni, myslím, to jsem viděl jeden model, nebudu ho nějak jmenovat, tak jsem ho viděl, já jsem byl na třech nebo na čtyřech soutěžích a všude jsem ho viděl, všude. Tak mi to přišlo strašně smutný, jo, už, jo. To by zakázal upřímně, ale to by zakázal. Protože to furt všechno kola. A některý vlastně vidím i třeba dvakrát, jo. Dva roky některý modely, jo. Což mi přijde fakt úplně trošku ujetý, teda upřímně, ale. Martin, že tam byl, ale že nefotil, že by musel lidi odhazovat od těch stolů. Jo, jo, tak to by šel, tak to je klasika taková, no. A zase mi to cuká, zase mi to cuká. Jsem se odsunul. Počkej, tak. Doufám, že se nějak stabilizuje. To mě fakt sere, upřímně, nevím, jak to vyřešit, teda. Budem si, asi to chvilku bude cukat, no, to se moc omlouvám. Nicméně, já jdu pro tu stavebnici. Pochodím se trošku dál, jo. O! Oh. A nemusel jsem jít ani moc daleko, protože jsem jít měl tady nahoře, takže se rozdělám. Díky. Sebedestrukce. Je, tady mám, jo, mě to vlastně, to mám rozbitý, no. Vám to ukážu. Tady jsou ještě takový ty dlátka, jo, je to trošku prasklý, jo, proto jsem si to vzal, jo, protože tady byla, v téhle zásilce to bylo trošku pomačkaný. Vám ukážu, jak to vypadá. No, jako je zase, tam jsou prostě klasický dlátka. Je to fajn, vzal jsem si to proto, za jednak, jo, je to rozbitý, takže nebudu prodávat nic rozbitýho, a za druhý, budu dělat tu dioramu na to téčko, jo, mám na to všechno, takže teďka brzo se to pustí. A jo, a toho mesíka ještě musím dopovědět. Ten jsou ještě tak ty kovový městičky. Je tam 12, což je super věc. Na obrázku tam je vidět pěkné logo AK. A na těch městičkách už není. Jo. Taky jsem si říkal, jestli tam bude, ale není. Ale každopádně 12 městiček, parádička, jo. Zase mám co zasrat. Tady mám dokonce ještě ty gunze někde, tady. Jo, uděláme si takový srovnávací test, vole. A Peťa mi ještě poslal pár fotek z ideje, tak se na to můžeme však podívat. A tady ještě srovnávací test, tady ty klímky jsou od Gunze, jo, vypadají takhle. A tyhle od AKčka. Porovnat? No a sami vidíte, který jsou lepší, jo. Ne, ale já teďka jsem si objednal z Electroworldu, nebo odkaď, ultrazvukovou čističku. Jsem se díval na kanál Plasma, že jo, to asi známe všichni. Jak tam čistil ty věci tou ultrazvukovou čističkou, tak jsem ji koupil, tak jsem zvědavý, jak to půjde, jo. Tak jo. Já si tady vyndám nějaké dílky. Začíná to tady být zase malý. Až tady všechno rozbalím, ty vole, tak se sem nevejdu. Tak. A. Kolik, jo, 3 měsíce, Peťa, to auto, ještě to se nějak sedu, zase to už to neťká, dobrý, já se nebudu asi moc hýbat, jo, aby to furt ostřelo na mě, hádám, jo, takže musím prostě zachovat stejnou pozici, doufám, že mi z toho nebude mrtvit hlava. Takže jsou tady nějaký, Sultán Bobo, Sultán, ty Bogo, tebe jsem tady dlouho neviděl, nebo jsem nějak si nevšim, že dávají NFL, že se teďka kryjou, a sakra. Tak jsem si říkal, že konkurence jako tím, jak se jmenou, zběhlý manželky, výměna manželek, konkurence výměny manželek je tvrdá, ale teďka tam se krajeme s NFL, no tak to je sice problém, no, tyjo, tak to je problém. Naštěstí já to mám vyřešený, protože já nemám Sport 1 ani Sport 2, takže jsem vykrytej.
Rugby, ale neviděl jsem ještě ani jeden zápas, počkám se na finále, to se mi tak líbí ten sport. Peťa, že mám víc, to jsem možná četl, že víc to. Karel Zicha, ahoj. A ta lampa, která svítila stůl, je LEDka? Ale já myslím, že jo, ale jsou tam, nebo já nevím, ale jsou tam zářivky. Tři zářivky, ale řekl bych, že LED zářivky. A svítí to jak prase, mám tady konečku už jen jednu lampičku a dokonce ani tak nehřeje, jo, jak tam ty, co jsem tady měl, ty dvě, respektive tři. Takže já jsem s tím v pohodě. Jinak v sobotu bude, Peťa, jo, v sobotu bude vítězný model Life v Šumperku, plus vozy DTM, to nevím, co to znamená DTM, Doom, no, to nevím, co to je. Ale myslím si, že o tom Šumperku tady někdo mluvil, ne? Nějaký ten divočák, je to ono, nebo to Božamberg, tyjo, teď si nejsem jistý a zdravím ještě Jardu Kadlece. Ahoj. Má takový pocit, že jsem chtěl ještě něco říct, ale už nevím co, tak nebudu radši nic říkat. Jo, aha. V minulém díle jsme to tady dali nějak dohromady, plus jsme zapomněli tam dát ty pedály, jo, takže jako to se stává. A já nyní budu pokračovat. Možná to nás bude skákat, protože jsem se pohnul. Vyndám si nářadí. Skalpel, kleště. Pinzety, jo. Víc toho asi potřebuji hádat nebudu. Tak. Ty, a co tady je zase? Dobrý. Tak jo. Přesunu se zpátky, možná to bude zase cvakat. Až do 5.40, ty jo. Tak to je drsný. Muskální do rytmu, ale. Dobrý, tak jo, takže hele, teďka by se to vlastně mělo stabilizovat ten obraz, pokud to nějak skákalo, neskákalo, dobrý. Trošku se cítím přesvícen, takže se takhle posunu. A, hoši, já jsem řekl teda, kde jsme skončili s dovolením, ještě nebudu připínat scénu. Jo, aha. Já už vím, proč jsem vynechal ty vogo, ty pedály. Protože ty pedály jsou v prvním kroku, ale. A jsou ty vogo ještě před, no to já už tam nedám za boha, ty vole. Možná jo, tam zkusím narvat, když to dám, tak to dám, když to nedám, tak to nedám. To dává smysl, ne? Tak. Přijď mi. Pome na to. Tík ťák, tík ťák. Čas běží, vole. Tak jo, mám tady sedačku. V minulém díle se mi dal nějak dohromady, tyhle, dal nějak dohromady. Drží to, ku podivu, jo, drží to i dodnes, což je skvělá zpráva. Já jich pak chci trošku potunit, jo, protože se mi nedal do toho, do modelu. Přepnu scénu, přátelé, boom, bo. Možná zvětším trošku svůj ksicht. Tak, jo, hoši, to je studio. Tak, a teďka, já si musím zase přelít tu stránku, jo. Kdyby ksicht byl moc velký, tak mi řekněte, ale zase zmenším. Simon, zdraví, ahoj Simone, jak, jo, tam si bude Šimon. Jaký model se staví? Tvoří se Hornet, FA-18 Hornet, verze E, mám takový dojem, ale už si taky nejsem jistý. Jo, já tam teďka zkusím narvat ty pedály, jo, ale moc si nevěřím, upřímně. Doufám, že věříte aspoň vy mě, protože já sobě ne. Nejhorší je, že s tím mám takový práce a já to tam nedám, ty vole. Doba je zlá, ty vole, doba je zlá. No já to tam nedám, ty vole, no vidíte takhle, počkej. Nedám, vole. Ani očko nenasadím, vole. Dám tomu ještě dva pokusy. No by to možná šlo, očkej, já to možná dám, jdu na to blbě. Zkusím. No, tak. A jo, no, to nedám. Nedám, vole, nedám.
Nedám. Teď to ještě nemůžu vytáhnout, tohle. A je sakra, už to odpadává. A je, je, je. Něco mi odpadlo. Ježiš, ne, to je taková ta malinká věc. A nic mi neodpadlo. Tak, a pedály tam nejdou, takže to bude bez pedálu. Bohužel, mi to strašně moc líto, tyhle. Já si to budu muset postavit ještě jednou asi, tyhle. Jinak to nevidím. Nic, to je jedno. Tak, nebudu plakat nad rozlitým mlékem. Konec konců už mi bylo víc. A sakra, Máca Monster, do zpráv jsem dal album s ID, tak tu se jdem podívat. Amputovat přístrojovku, přesně, ani to se mi nechce. A sakra. Já tady s dovolením zkusím připravit ještě jen Chrome, aby vám tam neběhaly ty notifikace, co mi tady furt chodí. Takže já ještě s dovolením, anebo ne, já to zkusím tady. Background, to nevím, co to je. Jo, aha. Zařízení bla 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 bla. A zkusím tady přidat jednu takovou malinkou scénu. Obrázek, prohlížeč, bum. Bum. A sakra. Nevím, jestli to už je vidět nebo ne, ale trošku jsem to asi nějak blá. Takže to ne. Musím to smazat. Nevím, co to je. Nevím, co to je. A dělám to v přímém přenosu. Já tam asi pustím ten desktop. Já tady vypnu e-mailovou schránku, aby nechodily e-maily. Tak a jinak to můžu pustit. Dobrý. A přátelé, připravte se na tunel, jo? Bude zase tunel, než to povypínám. A nebo počkat. HP, Sony, tak, desktop, boom. A tunel, tunel. Ale sakra, to nemám připravený. Do řeči. Teďka možná bude vidět něco, co nechce, aby bylo vidět. Máca, rychle. Tak. A mrkám se na fotky z ID, ano. Tak. Já jsem samozřejmě zkusím komentovat, takže na obrázku můžete vidět miliardu lidí, stolů a lavic. Tyjo, tady to asi nebudu komentovat, protože nevím, co to je, nějaká Katie, tyjo, nebo nevím, Jude. Tady to pánové není Prowler, ale je to ten Intruder. Mimo jiné, fakt hezký letadlo, tyjo, fakt hezký. Možná bych přemýšlel nad tím panelama, jestli nejsou moc výrazný, ale nějak fakt moc pěkný. A sakra, to nevím ani, co to je. Nedá se to zvětšit takhle. Super. Ne, no, to je jedno. Tady to bych chtěl dát pryč. Nevím jak. Jdem dál. A sakra, tak to je nějaká 110, ne? Mám takový dojem. Pěkný. Spit. Pěkný. Tady to mám taky. Tady je nad hlavou, to si chci postavit taky. A 10, že jo. Tady zase oprejskaný nějaký, já nevím, Zero, tyjo. To já ty japonské letadla vůbec neznám. Letadlová loď. Vypadá pěkně, ale nějaký moc, tam je moc čistý, teda, ta paluba. Tady je pořádná ponorka. S-84. Tady Star Wars, AT&T, myslím, nejsem si jist, ale pěkný, konečně trošku tyhle zajímavý model. Jo, AT&T, no, je to tady napsáno. Pěkný. Nicméně myslím, že jsem to už někdy viděl. A tady kabina, vypadá to na mig. Ale nevím, jaký mig. To je nějaký ruský stroj. Tohle taky nepoznám, co to je. Katalína. Tohle jsem viděl, člověče, na nějaký facebookový stránce. Jestli to náhodou nedělal Čech nebo někdo jiný. Tohle už jsem někdy viděl. To vypadá fakt strašně hustě a musel to dávat extra práce. Je fakt pěkný. No tak tohle, tyjo, to je bledě modrý. To je to musí jak řehole. Z druhé strany. Tady to vypadá jak hračka, jako jo, ale vedle to je pěkný, jo, fakt pěkný. No tak tohle, tyjo. Tohle vypadá jako hodně skvěle. Hodně, hodně dobrý. To by mě zajímalo, jestli to je český nebo ne. Moc Čechů se neviděl dělat takovýhle věcičky, to spíš ty Japonci, jo. Já teda, jo, co znám. Dobrý, tyjo, dobrý. Pozdravě z Paříže, pěkný, ty Hugo, hezký. Tyjo, tady se toho děje, vole. To je příběh, vole. Na tohle se dokážu dívat v půl dne, tyjo, to se mi strašně líbí, tyjo. Škoda, že jsem takový nemehlo a nedám to v životě dohromady. To je pěkný, tyjo. Jo, jo, tyjo, to je fakt hezký.
tady tyhle, ty, jak se to jmenuje, se tomu vždycky říkají doutníky, a nevím, jak se to jmenuje přesně, rákosy, že jo, nějaký, nevím, ale tady tomu jsem vždycky říkal doutníky. Pěkný, tyhle. Další diorama, hezké. Ne, je to ten Herzer, nebo jak se to jmenuje, Herzer, nebo Herz, Hetzer, Hetzer, nevím. Pěkný, nějaký lauf, ty vole. Vypadá jaký dobře, hlavně tady ta, tady ta, ta plachta, to je hezký. Tady ho, jo, malý detail, ty vole, velký celek, ty vole. Pěkný. Ta minulovka, ne, nebo co to je? Odminovač. Oh, s velbloudem. Králové pouště. Ty jo, jaký hezký autíčko. Ty doplňky teď dělají hodně, no. Ty jo, to je fakt pěkný. Ty. A sakra, ve, a sakra. Česká Tatra. Teď už jsem, nebo myslím si, něco podobného, respektive auto. V téhle kamufláži jsem viděl to na dnech na to. Tam měli přehozený. Bylo to fakt strašně dobře. Mimo jiné tu kamufláž si můžete koupit i u nás, je to tam od AKčka, tady ty, přesně tenhle vzor, mám takový dojem. Tohle je jaký hustý, tyjo, pěkný. Hej, tyjo, to je nějaký prvoválečný, tyjo. Pěkný. Tohle pál dobře, tyjo. Kluzák. Žižka! O! Oh. Červený kříž. Ty králova. Tak to je slušně naleštěný. Tady nějaký zbytky a hádám asi migu, ne? Nebo co to? Vypadá dost dobře. Cepelín! Ten dřív jsou ty lidičky tady, ty vole, to je hustý, ty vole. Pěkný. To je drsný, vole, to je drsný. Jo, očkej, to jsou lepty, ty vole, aha. Aha, no to si říkám, že by to byla asi slušná řehole, ty vole. To je dobrý, vole, to je dost dobrý, to je originální nápad, se mi líbí. Tady nějaký ten il, il. Jak se to jmenuje, tohle tady dílko, ty vlastně to v životě nezapamatuju, ale strašně takový roztomilý, ale takový malinký. Je, to je dobrý, ty vole, ponorka, mini ponorka, hádám ještě na lidský pohon. Ty jo, pěkný. Tady ta kamufláž se mi strašně líbí. Jak se to dělá, myslím si, že obtiskama, nějakýma dekálama. Ještě jsem neviděl nikoho, kdo by to stříkal normálně barvou, tyjo, protože to, musí, to by musel být nějaký slušná řehole. Tyjo, to je nějaký ten, ne, tyjo, lightning. Pěkný. Se mi strašně nelíbí u letadla, když se ta kabina otvírá dopředu, tyjo, přijde mi to strašně nestandardní, tyjo. A sakra, tohle vypadá toho, tyjo, jak se to jmenuje, vole. Avenger, je to tak? Jo, to tady napsaný, vole. To se mi strašně líbí, tady to letadlo, to si jednou chci taky slepit, tyjo. Tady nějaký eagle. Ty vole, dobrý, dobrý interiér. Pokud to je eagle, já myslím, že jo, ne? Ty vole, tak to vypadá hodně slušně. Tady to je český. Hovno. To je dobrý. Mašinky. Prvoválečný tank. To je nějaký SUčko. Dobře. To je přesně ono, no. Taková prostě odřená barva. Nebo odřená, taková... Že to není tím chippingem, no. Prostě na ty zimní kamufláže se mi to vůbec nelíbí, ten chipping. Smrt německým vrahům! Dobrý, tyjo. Taky nějaký předělaný hetzer. Jo, to je ten Twin Wings, nebo ne Twin Wings. Jak se on to jmenuje, tyjo, německy, nevím.
To fakt jako bylo, no, to je to, ty jo. Drsný. Já to asi beru teďka trošku hopem. P38, to se mi taky strašně líbí, to letadlo. Migouši. To je taky dobrý. To je nějaký Vietnam, hádám asi, ty jo. Harrier, ty vole, jaký pěkný. A sakra, to už nevím, co lítá, vole. To tam jako lítali letadla, bo? Nebo jak? Autíčko. Tady pán na tom keta, pokud se nepletu. Ty další Tomcat, tyjo, fakt slušný, tyjo. To musí být hřehole, tady to dělat. Falcon. Jsou zergové, ne? Mám takový dojem ze StarCraftu, tyjo. Nejsem si jistý, ale řekl bych, že jo. Tohle je taky dobrý. Názhorn nebo elefant, teď si nejsem jistý, myslím si, že názhorn. Java. Tyva, tady to je. Phantom, taky moje oblíbené letadlo. To je taky dobrý, to je dost dobrý nápad. Tohle je hezký, to se mi líbí, já už jsem to taky nikde viděl. Vrtulník, nevím, který to je, neznám. Tady UHáčko, ještě možná, nevím. Tady Mešovský letadílko. A sakra, těch tam je, ty vole. Samý Mustang, no, tak to asi frčelový, teďka když vydali toho svého Mustanga. Tady to je od Airfixu, hádám. Podle těch potisků, jo. Tady další letka Migoušů, tyjo. Tohle je masakr těžký. Tyjo, koncentrák, tyjo, to je fakt drsný. Hodně dobrý. To je masakr, jo, to je drsný, jo. Jak mu je do smíchu, veď, Fritzovi, jo. Hind? Pěkný. To nevím. To nevím, nevím. Hezký. Yeah. Hezký to tady úko. Taky sucho, asi 23, nevím. Oh. Pěkný, ty jo. Možná ty jo, to je ze strany nějaké tělo, ale hezký, ty jo. Hezký. Tohle, ty vole, to si myslím, že taky sucho, ale nejsem si úplně jistý, ten, no nevím, nebudu kecat. Phantom, ten pá, kurvo, ten pá dobře. Pak nějaký mesíky a Focke-Wulfové, pěkný. Migouš. Tohle je, ty vole, in, ne, jak se to jmenuje, ty vole. Korzár. Hezká kamufláž, ty vole. Šedá není nudná, ty jo. Tady to je taky Migouš. Tohle je asi nějaký sůčko. A jsme na konci, mám takový dojem. Jo, moc pěkný. Tak já tam s dovolením přepnu. Připravte se, přátelé, na tunel a podívám se na vaše dotazy, pokud jste něco psali. Vypnu tunel. Tak. Nahodím kamery. Tak, bylo to vyživný, bylo to masakrální, bylo to hustý. Hodím to zpátky. Doufám, že se vám líbily ty fotky, kofa pěkný, si to pak musím si to, i 16, musím si to projít potom ještě v klídku, se nechtěl bych se s tím moc dlouho zdržovali. A, neprsává. Míše Kašparová je zrovna jde z D1. To zdravíme na D1, ale. Tam máš asi čas, ne, si psát, já bych řekl, že jo, ale. Tam se Futin stojí, parkoviště D1. Takže to jsme prošli, doufám, že se vám to líbilo, mně se to líbilo dost. Přemustangováno, přesně, ty jo, Seeking, jo, to byl ten vrtulník, jasně. Adam, ahoj. Carlos Zichl taky. Ve správě máš ještě fotky do praváků. Ty vole, tak se na to ještě mrknem. Já to tady položím, ale prvně to chci položit nějak, abychom tady neukazovali nějaký citlivé údaje, jestli mi rozumíte, já doufám, že mi rozumíte.
Tak já se na to ještě podívám a dáme si ještě fotky do praváků, protože do praváky nikdo nefotí, nikoho nezajímají. Kromě Petra a mrkneme se na ně. Já to tady s dovolením, no tak to vypadá pěkně, ale. Tak ještě se podíváme teda na jednu dávku. Doufám, že vám to nevadí, pokud ano, tak prosím přepněte kanál a nebo to vydržte. Ale to jsou malinké fotičky, tak já to... tak, připravte se přátelé na tunel, jo? Vypínám kamery, bum, bum, desktop, bum, a rychle to schodit. A dobrý, šok, doufám, že je to vidět. Takže, teďka se dáme dávku dopravních letadel. Jak jsem říkal, velký fanoušek, tady je Peťa, který staví malých 63 851, možná 852. A řekne ma to. Já bohužel nemůžu vůbec říct, co to všechno je, jo, protože já se v tom fakt nevyznám. Takže já budu nějak typovat a zkusím to nějak i číst. Tohle vůbec netuším, co je, tady je to možná Boeing nebo ten, jak se to druhý, Airbus, jo. Ale možná je to tam napsáno, pokud nevidí, Boeing 737 nebo 727, teď se nejsem jistý. Tak, a už jsou velké fotky, super. Tak tohle jsem v životě neviděl, můžete si všimnout tady přídolní vrtulky, to je asi nějaká nouzovka, kdyby vypadly oba dva proudový, tak pilot přepne na jedno, zdá se, jedno vrtulový, drsný, Honeywell. Test bed, aha, tak to nějaký testovací, ok, tak beru zpět všechny moje blbé keci. Asi hádám, že se to dá sundat. Frontier. Mě u těch dopravních letadel by strašně mrzlo, že ten, nebo u většiny, co jsem viděl, že je to takhle zadělaný, jo, že se nemůžeš dívat dovnitř do kokpitu, jo, což mi trošku mrzí. Mě by bavilo, kdybych se tam mohl dát ty sedačky, ale věřím, že u některých to je. A i do kokpitu, kdyby se šlo dívat. DHL kód, jo, dobrý. Naleštěný, ty jo, simsňáci. Vypadá dobře. A myslím, že už jsem to taky někde viděl, nevím kde, ale někde jo. Vypadá hezky. Vypadá fakt pěkně. Concord, to poznám vždycky. Tady další Concord, tenhle asi, no určitě tohle nebude Concord, nebo je? Co, to bych se divil. Možná nějaký klon. To nepálou řad, tyhle, to je pěkný. To je nějaký L1049G Super Constellation. Pěkný. Slovenské letadlo. Ruské. To je páky hezky. A to je vše. Pěkný, to je to hezky, se mi líbí tady ten počesk. Spirit of the West, duch západu, simsňáci. Dobrý, moc pěkný. Tak já to opět přepnu teda. Tunel, vypínám, a hop. Tady. Tak jsme zpátky ve studiu. Opět děkuji Peťovi za zaslání do praváku. Já to tady ještě s dovolením popřepínám, tak. Simpsony, jo, a ten říkal, že na vyschajivé chodí, sakra. Tupolev, aha, B37, jasně, zkušem na motoru, aha. Takže to bylo plazma, fakt, jo, já si myslel, že ten se právě říkal, že na to nechodí, co jsem se já díval na nějakýho videa, ale hezký. Jo, je to hezký, no, to pěkně, to možná někdy taky postavím, ty jo. Mě by se líbil ten, jak se jmenuje, Antonov, ty vole, to bych si chtěl postavit, jako takováhle kráva, v měřítku jedna kus 144, vole. A nebo možná má i tu 72, že já to musím ohromit, to vůbec někam bych to dal. Přátelé, pokud nemáte ještě něco, co bychom se mohli podívat, tak klidně naposílejte, mrkneme na to, historicky poprvé měli dopraváky svoji kategorii, aha. Taky se musel vyhulit půl svazu, aby to prošlo, vole. Oh, Peťo, vážím si tvý upřímnosti, vole, musel to dát práci, vole. A i to, že s tou nevyhrál teda, vole, měl jsi tam nějaký letadlo, nebo ne? Nebo jsi měl jen káru? To mi však napíš, jestli jsi měl i v tom, vole. Jestli za tu práci, vole, jestli za trošku smetánky, aspoň, vole. Ach jo, ty vole. Ty vole, jsem se zasmál, vole. Ah.
Ach, tak to byl upřímný smích, ty vole, to byl upřímný. Přátelé, já se trošku tady posunu, samozřejmě dál budu číst vaše vzkazy, klidně je píšte, ty vole, smetánky mě mě to vůbec nedošlo, ty vole. Já se moc omlouvám. Ach, ty vole. Já zvolním řepnu scénu, ale a je to není tak vidět. Oh, bože můj. Tomíku Lůst, ahoj. Vítáme tě u našeho večerního posezení s přáteli modeláři. Já teda se posunu dál, a to sice tím stylem, že teďka zkusím, já nejsem to mám zoomnutý, nebo nemám, nemám. To je trošku narovnám, ať to vypadá nějak trošku profesionálně, samozřejmě jsem se na to vykašlal. Dobrý. Tak. Já tady začnu teda ošišťovat ten, ten trup. A to. Nebo už to mám ty očištění, ale ty připadá to celkem dobrý. Asi mám. Vypadá to dobře. Ach, jo. jinak teda staví se Hornet, jo, teďka budeme stavit do kuňové postavíme, to znamená, že já to pak dám nějak do toho nadpisu, jo, což bych taky mohl udělat i s těma předešlýma. Moc přesvícený, co je zase přesvícený, ty vole, já jsem pustil tu druhou kupku, nebo tu první, vole, počkej. Hopa, přesvícený, jo, jako tady, no, tak to se dá nic dělat, vole, no, tady to je prostě, to svítí jako prase. S tím, to nějak asi nedokážu, můžu to zvednout? Čekaj. Tak. Je to lepší, snad jo. A já jsem teď úplně rozhozený, sakra. Merkovatý křídla, ty si nejsem jistý, jestli jsem očišťoval nebo ne. Zdá se, že taky jo, možná to ještě trošku doladím, já jsem to pamatuju, že jsem to dělal nějak narychlo, potom v těch poslední sekundě. Tak na to mrknu. Ach, ty vole. Takhle jsem se dneska ještě nezasmál, tyjo, to bylo upřímný, vole. Peťo, to bylo upřímný, vole. A vážím si toho, že se s náma o tom, s tím o tom podělil, protože ty vole, jako... Ne, každý by měl tu sílu si to přiznat a ještě takhle zveřejnit, vole. No, ty vole. Já vím, že to je prdel, jako jo, ale bylo to fakt dobrý. Bylo to fakt dobrý, vole. Sakra, něco mi spadlo. Dačo mi padlo. Moment. Možná to nás bude cvakat. Ne, vlastně nebude. Jo, možná bude, no, to je pravda. Nevadí. Jo, tohle ještě nepotřebuju, OK. A budu potřebovat co? Nic. Jo, vrtat, ty vole. Tak já si musím vzít ještě vrtáčky. Tak, ještě hledám ty vrtáčky jako takový. Který zase nevím, kde mám. Ty. Nevím, vole, tak vezmu tyhle. Je důležité to mít pořádek, tyjo, a být připravený na vysílání. Ach, jo. Zrcadlovky, tyjo, tak to bych musel jako mít. 13 10, ty vole. Aha.
Nálada tady je úplně super, no, ty vole. Nálada to je dobrý, to mi kulusí. Bába, jasně, protože já jsem si tady pochvaloval, jak jsem si to všechno zorganizoval, ale všechno nářadí a všechny takový ty pomůcky a různé věcičky jsem se naházal do jedné přihrádky. A ty tam samozřejmě nemůžu nic najít, protože tam je 68 tisíc, jo, v tom, tyba. Takže zase tak dobrý to není, no, ale jako rychle to na úklid, no, najít potom něco, to už těší, ve. Tak. Šup, mrknu na to, tak to se jde řezat, ve. Ty jo, to je všechno zadělaný, ty jo, jo. 4. Ty jo, to jsou šrouby, ty jo, to jsou díry jak... To nevím vůbec, tím to vyvrtám, to je úplně ohromný, ty jo, ta děura, ve. Bych potřeboval, ty vole, nějakou pořádnou, to je pořádný vrták. To já tady mám, no, ale sakra. No tohle se to budu dělat 68 let, tyhle tímhle, tyhle. Tak to já zkusím ještě najít ten. A zkusím najít ty revelácky vrtáky, protože tam vím, že má jeden velký, protože tam je jeden velký. Nebo s velkým průměrem. Mám to tady někde v takový kabličce. Tady v této krabice, jo, nějaký takovýhle, v tomhle pouzdru to mám někde vezený, ale nemůžu to za boha najít. Jo, ne, jo, ne, jo, jo, mám to. Tak jo, svět je zachráněn. Tak. A kam jsem vzal, tady, dobrý. Tady mám takže jeden s fakt velkým průměrem. Nebo s fakt velkým, ty vole. Nevím, jestli to bude stačit, jo, ale... Tak, ukaž to, vole. No, ty vole, stejně to je malý, ty vole. To já nevím, jako kolikátko bych potřeboval, to mě fakt celkem jako mrzí, jo. Tohle to, ty tam jsou lochny, ty vole, jak... Jo, tady to musím přeštelovat. Šlapal to dobře, vole. Ještě teda já se trošku vrátím k tomu idei, nebo respektive k tím dopravním letadlům. Jak jsem zeptal Peti, jestli teda tam měl něco, jestli tam měl teda nějakého toho doprováka, když tam, jako když to dal takový práce, vole. Že ne, že byl rozhodčí, takže si mohl maximálně ohodnotit ten hřízek, co nafasovali k obědu. Všechno šlapal, což je super. Sekeromlat. Nebo pazurek. Ne? Sekeromlat, tak to jsem v životě neslyšel. Pazurek, jo. A Peťa ještě samozřejmě si musí lípnout, že já než něco postavím, že bude ID 2035. Hele, jako pozvolna, ale jako stále a precizně. Tak jo, jdu tam udělat ty díry, ve. To jsme to dneska moc neudělali, ty vole, fakt, no v podstatě nic, že, ty vole. Hele, jdu tam vytvořit doury. Tyhle. To přemýšlím, jestli to vůbec jako... Jo. Tak. Oh, jsem pro skrz. Tak, tady to pak zbrousím. Svojí brousící duškou, a to mám kde, to jsem se dal zpátky, Kriste Ježíši, vole. Tak, druhou douru. Říkám, všechno má svůj čas, víš jak, vole.
Nebo zesva. No, to jo, no, ale to nemám. Nebo zízek. Já nemám nic, tyhle. Já nemám nic. Tak, dělám děuru číslo 3. Jsem skrz, jsem tam. Tak. Teď vole děuru číslo 4. To to možná mohu vzít tou vrtačkou, ty vole, tady mám. To už je jedno. No, to je dobrá díla, tady tu. Tu se ještě poladím. Tak, a jak už mám ten průměr menší, tak to teďka trošku takhle ohobluju tím šroubovákem, tím vrtákem. A udělám tu díru pěkně kulatou. Je to taková prasárna, ale doba je zlá, vole. No, ale to nesmíte moc přehrát, abyste se to neprovrtali, nebo ne, to asi nedá říct ani provrtat, ale neprotáhli až jako někam, kam nechcete, jo. Tak, 4 díry, jo. A obrousím si to potom, jo, takže nepište mi, že jsem to zapomněl obrousit, vím o tom. A následují tady další 4 díly, tyhle, to jako tímhle tempem to fakt bude, vole, po Vánocích, no to nestihlám ani do Vánoc, o možná jo, no, to už jo, to hlavně, že je zábava, vole, kulatou díru, ve. Ach jo, vole, kanko, to by bylo přísný, vole. Tak, jsem tam, vole. Další. Jinak teda teďka, ještě abych se vrátil trošku jako, aby to bylo navážno, jo, tak ten mesík teda odkládám, vůbec se mi to nechci dělat, nejradši bych to smazal, jo, upřímně, ty videa, ale dostal jsem chuťová na Typhoona od Edy, tak přemýšlím, že to udělám jako další sérii. A že bych to udělal stejným stylem, jak jsem chtěl dělat toho misíka. Jako aby to byl teda Typhoon. A toho misíka si smáz, dobře, že se to fakt nechce dělat, jo. Přerývat to celý, ty vole, to bych se z toho jako... Z toho bych se mají zbláznil, jako jo, není to moc velký, ale... Upřímně se mi to fakt sakra nechce, fakt ne. A no uvidím ještě, no, spíš jako... Nevidím to, nevidím to. Asi to smáznu a uděláme pořádně toho Tempesta, nebo počkej, nebo Typhoon nebo Tempesta, tyvo, co to je? Aha, tak ta, Tempesta, pardon. Tak toho Tempesta. Tím stylem, jo, zase, prostě kokpit, slepění a tak. Ale tam má zase nevýhodu, že tam není ten motor. Teď mě k tomu dokoupit ty rezervy věcičky, ale zase nechce, aby to bylo, chce, aby to byl návod jako pro začínající modeláře, aby tam nebylo, aby nebyla stavební celým za, kolik stojí, 500, 600. A tomu další ty příslušenství nebo doplňky za 2000, jo, takže nějak to dám dohromady, ale fakt si mi upřímně nikdy nechci dělat ten mesík, protože to je řehole, ty vole, to je řehole. Já jsem si říkal jako jo, přelítovat to, to je pohoda, jo, nebo pohoda, trvá to, ale dá se to, ale když tam jsou i ty panely jinak, jo, úplně, tak do toho se mi fakt nechce, ty vole. Tak, hotovo. Tak. A teďka, ještě k tomu je jedna sranda, že teďka tady musím vyříznout tohle, jo, tenhle, je to vidět? Jo, tak tohle musím odříznout, jo. Takhle celý, což bude taky legrace samozřejmě. Ale jdu na to.
Marta, vole. Vláďa, vole, Vláďa má rád chlupatý, vole. A Jarda ho látka. Funchmaker, vole. Pán je funchmaker. Tak když musíte něco vyříznout, tak to samozřejmě je problém, že jo? Takže je fajn si to teď naříznout tím skalpelem. Pokud možné rovně, vole. A pak to řezat tak dlouho, dokud to z toho neodpadne. To leze. Tak byl by fajn to neskazit. Ještě nejsem skrz a už tam jsou ty čáry. Tady už jsem skrz, takže jako opatrně. Ježišmarja. Martin, jo, jestli jsme viděli Gretu v OSN. Hele. Já jsem se na to nedíval, na nějaký přenos, jestli tam nějaký byl teda. Ale samozřejmě jsem o tom hodně četl a viděl jsem i nějaký srandovní věci. Srandovní videa. Typu, že Greta má novou metalovou písničku a tak. How dare you? A já to asi nebudu k tomu vyjadřovat samozřejmě. A musím být jako veřejná osoba nestranej. Takže klidně si vyjadřujte vy, ale já ne. Jako kdyby se mi zápal pro věc, ne? Je to chudák, vole. Ty, já jsem si zlomil špičku, vlaskal pele, ty osobné. Na moduši. Ale jako, já nevím, no, já se v tom nechci nějak vyjadřovat, ale jako na straně musím říct, jako, že má výdrž. Že ji chápu, přijde mi trošku, že to jako přehání, ale chápu její důvody a nechápu, proč si tam vůbec pozvali, jako upřímně, ne. Ne, má ještě ani občanku, ne, nebo chalenku, jaký je. Ale je to víceméně asi jedno, no. Jsem skrz. Teď to tady ještě musím trošku poladit, začistit a to do. Ty, doufám, že jsem vyřezal správnou díru. Jo, dobrý.
Jo, jako ty vole, no, je to zajímavý, je to zajímavý, jo. A já si dělat, co chcem, neodsuzuju, je mi to spíš jedno. Ale samozřejmě, jako, to globální oteplování, tak to prostě průser je, jako, to je jasný. Ale si to ovlivní právě jen kolik je, jo, si 12, 16, 15, nevím, holka. Možná to poukázala, no, aspoň nějak, mezi mladýma. Spíš, čemu jsem se trošku smál, tak to bylo, že je hodně asi citlivá, protože to u toho skoro brečela, nebo jako, to jsem si říkal, jako, že asi hodně emotivní holka. Ale jinak jako OK, ať si dělá, co chce. Je to zvláštní. Je mi to jedno. Tak, hele, teď díru tam mám, jo, počkej, to není ono. Díra je tady. Já to trošku poladím. Tady někdo, kdo to psal? Sultán, že by si to odvrtal a vybrousil. Než by se s tím někde trcal, no, že kdybych to měl vrtat, musel ty vrtačky, vajně, jo. Mě to taky jako napadlo, ale myslím, že to takhle bude rychlejší. Ale já nemám zásuvce, mám zásuvce. Tady přehodím nástavec. Doufám, že nebudu si přehodit ten ořech, to by mě šklalo. Kde je ten šrub, vrták. Kde je vrták? Jo, tady. To budu muset přehodit. Tady. Ach jo, hele. Kde to mám? Tady, já to kašlu. A to kašlu, udělám to po staru, no, abych to musel tady přihazovat a vrtačku mám tady, na to mám položený krabičku, modely. To je tak komplikovaný, že se mi to nechce ani dělat, tak bylo v přímém přenosu. A docela ticho, boss rabbit. A ahoj. A Karo, že tady ticho, no jo, no, to je vždycky takhle, já pak jakmile se soustředím na tu stavbu, tak už jako nějak moc nemluvím, jo, ať bych možná měl. Ale samozřejmě to zkusím napravit. Ale já prostě nezvládám jako soustředit se na víc věcí, no, tyjo, to je trošku problém. Bo. A to tady udělám díru, navrtám, udělám druhou. Čekaj, doufám, že to nebude. Dobrý. Ty vole, nejhorší je, že já se vždycky, když se dívám jako do záběru, tak se dívám na ten náhled a nedívám se do webkamery, vole. Doufám, že to není moc vidět, vole. A udělám si tady ještě pár děr teda, abych se s tím tak necrsal, jak říká Bobo. Přesně, vole, nejsem žádná ženská, vole. Teď jsem sešel dobrý for, ale fakt dost dobrý. Nebo takhle, ono už to možná, já jsem byl v takovém stavu, že mi to přišlo extrémně vtipný. A jako ne pod vlivem drog samozřejmě, ale bylo to, jak se to jmenuje, jaký jsou dvě stádia ženský, ne? Nebo jo, dva stavy ženský, že jsou v životě prostě dva stavy ženský. První stav je takovej, že řekne, slíkni se, chci tě. Jo, to je jeden stav. A druhý stav je, slíkni se, peru černý, vole. Ne, peru tmavý, tak. Ty vole, tak já už nevím, v jakým jsem stádiu, vole. Nebo v jakým stádiu je moje stará milovaná, samozřejmě musím říct. Ty vole, vůbec bych se nedělal vládu, kdybych koukala. A ještě jeden for. Že prej, vole, kdy je ženská nejchytřejší, ne? Ale já nechci, aby to bylo nějaký feministický, nebo takhle, antifeministický, nebo něco takového, ne, ženský nevaděj, když teda nejsou ve filmech jako nějak, nebo když nejsou na místech, kde být neměli. A to teďka konkrétně myslím třeba v nějaký ty kinematografii. Takže, kdy je ženská nejchytřejší? Takže prej při sexu, když je napojena na centrální počítač. Thank you.
Tak, mám to odvrtaný. Vezmu si s dovolením druhou nikotinovou žlikačku. Bobo, a kde je chlap naivní? Nevím, Bobo, nevím, řekni. Nechám se podat. Naivní. Naivní. Trošku jsem si to myslel, jestli to náhodou nebude ono, no. Přisekcuje naivní, no přesně tak. Jak jsem si to říkal, naivní, naivní. Tak, hoši, vole. Mám to navrtaný, podle návodu pana Boba. A teď to zkusím tady odříznout. Tady můžete si všimnout, že mám nový skalpel, jo? Jsem si říkal, jo, tyjo, že tam je takový ten vzorek, že mi to nebude klouzat, ale klouže mi to ještě víc, ještě gumovej, ten je svatý proti tomuhle. Nevyhovuje mi tento. A přijde mi nějaký tenký, že možná mám radši ty tlustší, no. Tak, asi to je rychlejší, čověče, řekl bych, že jo. Ale já si musím si ten starý skalpel, protože tady to je fakt... Tento mi nevyhovuje. Reátil já. Tak, teďka se zmizím ze záběru, myslím. Trošku, ale a mám ho. Tady ten je lepší, si nezdá. Líp do ruky a neklouže, než ten kovovej. A to jsem si myslel, že to bude naopak, ty vole. Musím si jako přehodit teda hrot, protože tohle je tupý. A tohle se povoluje taky takhle stejně, dobře. Tak, a dám to sem. Tak, šup tam s tím. Tak už tam sedlo, ale... Jak se napřed se jmenuje ta naše kapela? Přesně tak to bylo myšleno. Jo tak, jo. Aha, drsný. Jarda, gumové, jo, revelácky je. Jako je samozřejmě dražší, že dobře, Revel má všechno drahý, ale tady to je fakt dobrý, protože to jako neklouže tolik, jak toto, jo, to fakt... Jako, rozumíte mi, tohle je takhle a tohle takhle, vole. Klouže mý. A teďka zachovejte se, prosím vás, jako dospělí lidé, jo? On je tlustší a fakt jako mín klouže. Tady ten jsem si myslel, že bude lepší, protože tam má ten vzorek, ale jako fakt je uší a klouže to jak prase, no. Mě je teda po ním, jo, hřeme se po těch ruce, samozřejmě si... No jo, přesně tak, Vláďa, no, tyhle, to jsem si mohl myslet. Mě to pak napadlo, když jsem to dělal. A tak proto jsem říkal, že se zachováte jako dospělí lidé, Vláďo. Ale OK, no, chlap je furt děcko. Jo, tyhle. Zdeno, co ty už máš postavený? Zde to totiž staví taky. A Martin samozřejmě náška tlustší, ale mít klouže, jo. Sultán používá plochej, placatej. To jsou nějaký ty doktorsky, ne, ty logo. Nemáš nahoru přítelkyně tu sestřičku, nebo kdo to tam měl, ty Hugo? Jak měl, jak říkal, že má všechno ze špitálu, ale z peněz daňových poplatníků.
Tak, dobrý, díra je, jo. Nepřijde mi to tak rovně jako tohleto, ale... Co už, teďka si vezmu, kde to mám tu tušku, sakra? Je, hruza, hle. Tady. Když ty kovy skalpely vyhodíte elektrikářskou smršťovačkou s lepidlem a trochu vytunit. Jo, to je dobrý nápad, čověče. Očiněno. Viktore, to je dobrý nápad, no, trošku to, je žádule prostě nejsem, mě to prostě buď vezmu to, jak to je, tak to je, jo, já jako moc nejsem dobrý jako na vylepšování. Nicméně dneska jsem poslouchal rádio v práci a říkali tam, že Poláci, že to jsou ty, jak se jmenou, práce všeho druhu, nebo ten Brouk Pitý, že dělají nějaký furt zepčovák je tak, že v podstatě co my Češi za komunistů jsme dělali, že každý si to dělá všechno po domácku, protože nic nebylo, tak do Polska se to teďka vrací, vole. Kutilové, tak jsem, to jsem chtěl říct. A to já nejsem, tyjo. To je OK, toto je OK, asi OK. Dobrý. Tak. Díry jsou vyvrtány. Teďka musím, ježiš, zase lepidlo, víc nemám. Kriste, pane Ježíši, vole. Jo, hoši, abych nezapomněl, zítra přijdou modely od Edy a bude tam už ne limitka, ale normální, už jako myslím si, že Profipek, nebo jak se to jmenuje, Mustang, ten, ta druhá řada, nebo ta druhá várka, že první várka byla ta limitka a teďka je už jakoby normální Profi, se to jmenuje, Profipek teda, Mustang, má tam hezky dekály, vypadá to pěkně, tak doufám, že už nám je vyzbydá, že si ho postavím. A ještě přijde limitka, ty vole, jsem úplně zapomněl, co to je ta bedna. A teďka nevím, MIG něco, ty vole, nebo suchoj to je, ty vole. MIG, myslím, MIG 23, nechci kecat, teď jsem úplně blbej, ale kdo ví, tak ať to napíše. Je to takový ten Frogress, myslím, že se mu říkalo, mám takový dojem, a nebo česky bedna. Ale nevím, ty vole, co to je, jaký to je číslo toho MIGu už je, vole. Pokud to někdo víte, napište to, prosím. A Zdenda ještě doplňuje, že ještě ne, teď byly sami narozeniny a oslavy. Ale snad v nějakým týdnu se to vrhnu, pak pošlu fotky, super, den to těším se. Mě 23, no, tak jsem to řekl dobře, tak snad tady jsem ještě tak blbej úplně. Tak to přijde zítra. Takže oba dva modely si bych si chtěl postavit, a to jakože hodně. Takže doufám, že se stihnu dát stranou, než to zase zmizí. A 23, jo, a půl, no, takže na to se těším. Takže zítra to tam bude, no. Zítra to přiběhne, vole. Kurírom. Tak už je, vole, je to tady. Dávám, přikládám právě dva díly. Ty doufám, že to mám nějaký prohnutý nebo něco. Tak, cvák, nic. Cvák, nic. A sakra, vole, něco se děje, něco se děje. Tak, jednu mám, cvaknou, dobrý, druhou. Ty to vůbec nesedí, ty vole. Už to sedí.
Už to sedí. Už to sedí, a budu potřebovat. To je ten na hovno v tom šuplíku, ty vole. Nebo počkej, ono by to na hovno nebylo, kdybych tady neměl tu stavebnici. Jdu se na někam jinam. Asi na co? Drží, drží. Tak, teď si vezmu. Super modulářské svorky. Koupíte v každém Bauhausu. 3, 4 ještě možná dvě. Tak. A to je bordel jak v psimci. Teďka to teda můžu zalepit. Zalepit. Co to je srovnám? Je tam vůle. Je tam vůle. Ale nevadí. Tak. Já to možná slepím rovnou tím řitkem. Že to nebudu lepit vevnitř, ale jen takhle po obvodu. To černé lepidlo, jsem si říkal, jako, že mi to nebude bavit, ale je to fakt super, protože já to takhle nalepím a vidím, jak se to rozpíjí. A fakt je dobrý vidět, nebo je fajn vidět, že kam se to lepidlo dostane, ne? Kde to je zalepené a kde ne. To se mi na tom líbí, na tom černém lepidle. Jinak jako nevýhoda je taková, že to lepidlo, že ten model přijde prostě jako zašvihaný, jo, furt. Multi černý. Ale tady to mi přijde fajn. Tak, švihnu sem jednu. Jo, takže v podstatě vím, kde to mám zalepit a kde ne, jo. Tak jako to je good, to je dobrý. Druhý, jo. Protože samozřejmě jsem k tomu byl velice skeptický, říkal jsem si, kdo si sakra může koupit černý lepidlo, vole. Ty vole, mi se klepé ruce, to snad není možné, vole. Zalepím z druhé strany. Tady to chytnuká tady. Dám to bokem, jo. Schne to rychle jako prase. Myslím si, že ho trošku rychlejší než klasický jesko. Na shopu není, ale dám to tam velice brzy. Myslím si, že je fajn, jo. Jako je dobrý, jo. Je dobrý. Ale někomu, chápu, že to někomu může vadit, no, že to prostě zanechává ty stopy. Tak. Ježiš, teď jsem si tam toho dal kýblu, vole. Ještě tu špičku. Asi musím chytnout takhle prstama, ale... Tak. OK. Zadní stranu. A pstěhák, vole. A teďka se mrknu na vaše dotazy. Jedno tam si pejte, ale to ještě třeba zasmějem. Peťo, ty už možná nic nepiješ. Ne, dělám si srandu, nechtěl jsem to. Jen sranda, fakt sranda. Nechtěl jsem jako nějak urazit. Ale je pravda, že fakt jsem se takhle dlouho dobře nezasmál. Tenhle týden asi vůbec, man. Nebo nevím. Tak. Vypadá to dobře. Schod tam ani moc není, takže good. Takže to teďka tady přitáhnu, nechám to tam ještě chvíli ležet. Tak, a to by bylo. Teďka to pak nasadíme na to, to je OK. A
G. A teďka tady je nějaký A3. Jo, aha. Kde jsou nějaký storyboard? Jo, star. Starboard. A3, A3. A to já vůbec nevím, co to je? Protože díl A3. Teďka nevím, jestli to je dobře vidět. Možná to bude vidět. Kažu takhle. Je to vidět. To je na hovnu. Tak trošku tady udělám přítmí. Tak hoši. Bod číslo G, jo. Port side, dekála, nějaká. A stejně tak tady, jo. Starboard side. Dekál, jo. Ale je to na dílku A3, což dílek A3 je. To je ta horní část toho trupu. Ale já vůbec netuším, kde by to mělo být. Takže pokud je tu někdo chytrej. Vůbec nevím, kde by to mělo být. Vůbec nevím, co to je jako za díl, jo? Nebo vůbec netuším, která by je. Zvláštní. Vrátím si semka světlo, nemáme stín. Tak. Mrknu na vaše dotazy. Tady jsme, jo, MiG 23, to jsme řešili. Viktor, ergonomie při modelaření důležitá. Je to zase mě lepší okolo kurském drátu, poté zatáhnout. Jasně no. To je pravda. Sultánové, ten má rozdělený dva citrony, jeden hasičák a dva autobusy. Drsný, drsný, že pak se taky vrhne na to. Zenda reaguje asi na moje klepání ruky, že to je absťák. Nevím, asi. Může to lepidlo černý, Viktor, Boris. Nemůže to černé lepidlo pak prostě přebarvit? Ale určitě ne, protože se na to dá normálně surface. A nebo to přebarvíš, on to prostě není extra černý, no, to je taková... Jak někdo, jak ten wash, jo, no, Kipri Shading, neprosvítá to vůbec ne, hele. Je to úplně v pohodě, no, to je jako hodně naředěná černá, jo, třeba když se podíváš tady, se to bude vidět pěkně, jo, tak to je prostě takový, to nic není, no, hele. To přestříkneš Surface na stokro, vím si, že Surface ti přestříkne i barvu, že jo, jako překryje, jo, takže je úplně v pohodě. Vůbec to nevadí. A já teda teďka, když už to mám slepený, tak já to přilepím na to. Na ten model. Kam se nějak inteligentně. Přemýšlel jsem, jestli si ty křídla neudělám zvlášť. Tyjo, a pak to tam jen zasunu. Nevím, jestli tam narvat rovnou. Asi jo, asi tam švihnem rovnou. Tak. Jedno křídlo půjde sem. Tyvo, to sedí pěkně. Sedí pěkně. Čekaj, se podívat, jak to tady je. Jo, tak to uděláme trošku jinak ještě. Tady už použijeme dvě lepidla. Ještě je na nich cenovka 46 kčs. Drsný, tyjo, tak to je nějaká historie, ty vole. Tak to je drsný, to už bych ani nalepil, tyjo, jako. Já už bych u toho chytal nervy. A ten Deluxe, což je pomalu schnoucí, hustý lepidlo, tak si dám tady na ty spodní části, že jo, kde se to dotýká. A to teďka přiložím. A ty lepidla dělají rok od roku silnější, tyhle. Teďka to tam zasunu. Tak. Chytnu si to ze spoda, prstem, jo, a nahoru dám to černý. Ještě to seštelu, vypadá to dobře, seštelu to. Kápnu tam to černý lepidlo mezi to, ono se mi pěkně rozteče. Je tam. Zároveň si to dám, teďka to nebude asi, teďka se zkusím nahnout. Kápnu se to tady do toho spoje. A je to, jo. Přidržím to.
Já možná přepnu scénu, protože tady to už je taky moc velký, že mě na tom, na té ploše stejně bylo hovno vidět. A teda mám zase tu, tak až to odsunu. Náhled, nebo já to tam nechám, počkej, já to tam nechám, ale jako já to skryju, tak, tak. Jo, bum, bum. Držím, jo. Chviličku, než to zaschne. Mezitím si odpojím ty svorky a udělám úplně to samý na druhé straně. Je možný ještě tady trošku přidat toho černého, trošku tomu pomoct, jo, aby to bylo rychlejší. Tak, gotovo, jo. Tak a tady udělám zase to samý, jo. Takže já si vezmu ten Deluxe. Jo, tady je hovno vidět, ty vole, tak počkej, jo. Sorry, tady. Jo, tak teďka se budem dělat to malý, nebo já nevím, jak to mám dát, ty vole. Tak, počkej, já se možná to přesunu blíž. Tak. Jo, zase sezmu ten Deluxe, nalepím, natřu si to tady vanc, na těch spojích, na čem to bude sedět. Vezmu křídlo. Možná jsem si to měl prvně zkusit na sucho, jo, ale tak co už. Ty vole, co se děje? Tak ještě jednou. Jsem tam. Trošku mě to zmátlo, ale nakonec jsem to zvládl. Jsem tam, jo, už jo, jsem tam. A zase to zalepím tím černým, jo. Ještě mu dám trošku napít. Tak. Podržím. Lehce otočím. A přidám to ještě sem. A je to. Tak, teď si to tady trošku poladím. Tady mi to trošku kleslo. Si trošku povytáhnu. Zkusím tam opnout sponky, ale to asi nepůjde tak inteligentně dobře. Kaž. Ale jo, půjde. Ale. Tak. No jim, ještě dopředu dám. Tak. Tak a základ je, vypadá to dobře, co jo? Zajímavě, zajímavý. Tak, a nevím, jak se mám položit, aby se s tím nehnul, ale já to, nechám to někde tady. Tak. Teď to máme, teďka trancha nad to... Co tam teďka je dál? Teďka je to spodní část toho. Spodní část toho trupu. Tak já to rovnou vystříhnu. Tady už to samozřejmě bude trošku složitější, protože budeme barvit, a to sice vnitřek podvozkový šachet, určitě, a zároveň tam je už i sání, jo, k těm proudovým motorům, takže to si musíme nějaký přebarvit, a tam je nějaká šedá barva, no tak to je pohoda, protože šedý mám dost. Tak, já to z toho vystříhnu. Tady ještě dám třeba klasičkom, jak se nesnažím to ústřenou přímo u toho, aby jsem tady udělal zub, ale třeba milimetr dva zatím, jo, zatím spojem. A pak si to odškrábnout skalpelem, protože kdybyste to udělali přímo na tom, tak je dost velká pravděpodobnost, že si tam uděláte ten zub. A to pak jako je lehce jako problém, jo.
Takže ne přímo u toho, ale kousíček za. Pokud nemáte nějaký sakra ostrý, sakra přiléhavý kleště. Tak, já se ještě mrknu na to, protože abych z toho, aby mi to nekleslo nebo nestouplo nebo něco s tím nestalo, ale vypadá to hodně dobře. Tady to dám taky pryč, ukážu zub, kde to je. Tak, je tam nějaký zub, není. Dobrý. To je dobrý. Tak. Dám to tady uschnout. Nebo schnout. A vrhnu se teda na očištění ty spodní části, ty fuseláž. Tak, hele, jsou tady nějaký dotazy, tak se na to mrknu. Kolo závody, vole. To jsem dostával, když jsem byl malinký, ty vole. Kamera odtíkala poslední 10 minut, a jo, on to zase furt to dělá. Hele, já to zkusím dopříště vyřešit, teďka se fakt za to omlouvám, že to musí být strašně rušivý. Ale prostě nebyl čas to nějak odladit, no, popravdě. MI24 od Zvezdy, to bych si chtěl taky dát. Viktor, že teďka patlá AH64, který před 15 lety odložil. A napravuji vše, co jsem předtím skul. Takže asi hádám, že to bylo něco jako skurvil, nebo něco takového. Sultan Bobo tam píše, ta MI24 je super, no. Chce to i lepty určitě, odkrytý motor, tam je třetí, to je dobírek Zvezda. A asi dotaz na mě, jestli jsem už dělal někdy vrtulník Black Hawk, hele dělal a UH 60, no. Jo, aha, tak to asi není na mě, dobře. Do příští neděle dostaneš za úkol se řídit tu kameru, asi, udělám to. A tu klobovou nohu, jsi sehnal kde a za kolik, tyjo, teďka nevím jako jakou nohu upřímně. Jako tuto? Nebo jakou nohu? To mi ještě Bobo napiš, protože nevím o čem, teďka jsem trošku mimo. Ale samozřejmě rád odtajním ke kameře. Jo, jako toto. Jo, klobovou nohu, to bylo vidět. Hele, to jsem někde koupil, ty asi na CZ-čku, myslím, ale za kolik nevím, protože už mám asi, nevím, 500, ty jo, 300, nevím, fakt nemám představu, kolik to mohlo stát. Tak, takhle. Nemám totálně představu, ale myslím si, že pár stovek prostě. Je to úplně ta nejmenší, co dělají. Možná bych to ještě našel, člověče, někde na faktůře. Je to fajn, ale chci lepší nohu, chci lepší rameno spíš. A to sice, no to je strašně problém, co bych chtěl, já bych chtěl něco, co si můžu připnout třeba tady na poličku nahoře. A jako, jak tady tu lampičku, takhle si to štovat nahoru dolů, tak to bych chtěl na to mě přilepenou tu kameru, jo. No, přilepenou, přidělanou. Ale je to problém najít strašně, protože já nevím, jak se to jako jmenuje, jo. Já nevím, jak to správně napsat, abych to našel, zkoušel samozřejmě nějaký ramena, že jo, arms a tak, kamera arm a různý takový věci, ale nějak se mi nedařilo. Až jednou jsem narazil na něco a to vypadá hodně dobře. Akorát nevím, proč to furt oddaluju, ještě jsem to nekoupil a stojí to asi 4000, 4500 a je to ze státu. To znamená, že pak na to ještě samozřejmě mi dají kluci v Čechách, vole, tam na Pankráci 21% DPH plus clo, že jo, což bude nějakých 5-6-7%, jo, což to clo je jako nejmenší zlo, jo, ale zase, tyhle, prostě se to prodraží, jo, plus nemá několik poštovní, takže to vyjde na strašný ranec, takže spíš to zkouším ještě někde nahnat, nebo sehnat teda v Čechách nebo v Evropě, ale
Nevím. Tak, teď mám toto. Což je ten... A zase se vrtá, no. Co jsem tady možný, vole. Na mou duši, vole. Na mou duši. Tak, já to ještě vyvrtám. Musí se udělat díly tady a tady, jo. A ještě tady. Čekaj, jo. Ty dvě u sebe. Tady a tady. Tak to udělám prvně, že to je přímo na vrták. Tady už to je dobrý. A 22.00 na... Máme za sebou přesně... No asi ještě ne, protože já jsem začal později, že? Ještě máme 3 minuty. Tak to je dobrý, ale... Tak, dvě díly jsou teďka. Ještě udělám ty dopředu. Dneska jsem toho moc neudělal, teda, pravda. A aspoň jsme se zasmáli, poukecali, jo, dobře, do sytosti. O 3 minuty, hele, o 3 minuty později, to vlastně nebylo takový zlo. Tak. A odříznu zbytek. Tak. Tady to bude trošku problémy, která, ale věřím, že to zvládnu. Lehce, lehce. Nižně. Trošku srovnat. To je dobrý. Dobrý. Tak, na to se švihne C16. No, teďka už to bude zábavnější. Teďka budeme dělat to sáně, já to zkusím ukázat na kameru. A je tady strašně bílou, vidíte. Tak to odsunu. A teďka teda budeme dělat tu spodní část. A to sice, teď jsem namrtal ty doury, ty díry, to hádám, že tam se budou nějaký podvěsy pod nějaký palivovky nebo něco. A to sání, to si musíme přebarvit šedou dovnitř. A tady mám ještě nějakou stainless, což je nerez. Tak to dáme na tu turbínu, stejně tak tady, že jo. A až se to udělá, tak se to k tomu přidá. Tady potom ještě něco. Nějaký díl, to nevím přesně, co tam bude. Jo, to budou asi ty výškovky, hádám. Tak ty se nesmí lepit. Ty budou asi ohebný. Myslím si, že to bude na výškovky, nejsem si jistý, ale myslím si, že jo. A. Pak půjdem dál, pak se mrknu, to stihnem určitě příště. A tady už to bude frkot, tady už to bude frkot. Tady se to už bude dávat do sebe. To bude velký jak tráva, ty o to bylo. A sakra, tady nám co chybí. Tady nějaký milimetrový průměr něčeho k něčemu. Ty jo, tak to nemám, to nemám. To si budu muset asi něco vytáhnout. A tady už si dají směrovky. Tady hned už je zase, to je jako obráceně, jo, ale tady se pak dělá ty výfuky turbíny, ty výfuky a podvozky a je hotovo, ty vago, je hotovo, no skoro hotovo, no. Ještě nás čeká spousta legrace, ale teďka už to bude rychlovka, no, protože teď už jsou to velký věci, teď už to aspoň bude vidět, tak jo, přátelé, opět 2 hodiny utekly jako voda a mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, proto já vím, že jste z toho smutný, já také, ale nezoufejte, příští týden, v neděli ten Martin to vždycky utne, bo já se vždycky připravím nějakou řeč a on napíše, mějte se, čus, mějte se, čas spát, hoj.
Já jsem se chtěl tak hezky rozloučit. Na Martin, my se hezky taky. Ahoj. Příští neděli od 8 plus minus. Jo, vždycky to bude, vždycky to bude. Kdyby to nebylo, tak napíšu. Tak se budu těšit zase, že si nějak pokecáme, mrknem se na to překlápku. Doufám, že to dojde z toho Polska nebo z těch Čech teďka aktuálně. Já tam zkusím natřískat. Já zítra teda novinky od Edy a to je asi vše. Mějte se hezky a zase příští týden. Jo, Martin tady ještě. Mějte se, čau. Tak, jak se to vypíná? No, konečně, ty, to jsou ty prděli. Čau.